Vždycky vindáček. Vindáček hezky, no jistě. Se vindát na stůl. Uškrti. Ne, já to nechám takto volně, jo. No tak schválně, půjde to. Ne, já to zkusím. Já začnu. Tak, já říkám jenom ten chodíček, jo. Žíci si můžete koupit. To zvládne. A to musíme taky. Jasný. Tak já to dokážu nalivu. Počkej. A od koho koupíme žíci? Od koho koupíme žíci? Pení prodáme, Haní, klidně. Tak do toho už nemůžu zasahovat. Nebo že mu lendě a chopak taky na krvou. 500 si to můžu dovolit. A nechcete jít třeba někdo za pusu od nevěsty? No, tak se to vyšší. To už je lepší? Jo, to je zajímavý. Tak kdo přijde to, kdo chce ten obchod dělat? Rejda. Peťo, dáš žíci za pusu? Dáš žíci za pusu? Jo. Já ti dám žíci, chceš? To by bylo na darmo, tak platí. A ještě za takovou malinkou nějakou. Tak jo. Aby vážně mi dala na Tak ještě jednu.
Thank you.